Dneska vás vítám u nového videa ze hry Railworks. To bude první mluvené video. Rozhodl jsem se, že to spíš udělám jenom takovou informačku. Mohl jste si všimnout, že jsem si změnil jméno na Trainiak.cz, protože jsem se rozhodl, že kanál asi budu převážně dělat Train Simulator videa. Samozřejmě možná budou vycházet i normální videa. Nebudu vycházet jenom Train Simulator, protože jsem smazal i videa, který tam nechci mít. Nechal jsem tam série, takže Goučko, pak SimCity a tak, i Geometry Dash, takže to taky budu natáčet, ale kanál se bude převážně orientovat na Train Simulator. Jenom abyste rozhodně viděli a můžete se všimnout, že sedím v kabině Stadleru, samozřejmě českého. Jo a začínám v Končicích pod Tenzejníkem a cesta bude do Friedlandu pod nad Ostravicí. Musím ještě tady zapnout věci, co chci. Tak. Automatický zrcátka. Ani se nekoukej, jestli mám povolení k posunu. A kam budeme moci 70. Takže tak, pokud by vás to zajímalo, Stadler je placený model, takže dám vám maximální odkaz na to, kde si ho můžete koupit, ale nebudu vám dávat odkaz na stáhnutí. Takže na to zapomeňte. Budete tam mít samozřejmě odkaz na mapu. Jedu na mapu Slezsko, pokud vám to nedošlo. Měl jsem to v plánu původně to video udělat od Ostravic až po Friedland nad Ostravicí, ale problém, že tady v tom úseku není krajina, celkově vegetace udělána. Takže jsem se rozhodl, že to udělám od Končic. Přemýšlel jsem, že bych začal ve Frenštátu, ale to by bylo zbytečně dlouhý. Jen tak za zajímavosti, video už natáčím po druhé. Video jsem asi tak pohodlně smazal, protože jsem si zapomněl zkontrolovat, jak tam jdu slyšet. Šel jsem tam slyšet se na houby. Takže jsem to video stáhl a natáčím po druhý. Tak, ještě si to tady změním. Není tam objednaná, není služební jízda. Ještě tak, pokud jste zajímalo, jakýma tlačítkama to měním, tak Ctrl F9 nebo F10. Ty zrcátka asi nějak moc nefungují, takže a budeme moct 80. Stadler je super v tom, že může jet víc než, že má maximálku 120, což jestli se nemění, tak v České republice jsou pouze dvě motorové jednotky, které mohou 120, což je právě Stadler, neboli Regio Spider a 854, neboli Hydra. Už to mnou měl ten 7. stupeň. A mezi zastávka je Čeladna nebo Celadna, nevím, jestli jsou tam máček, jestli je tam máček. Tak, to jsem zakázaná, to se nás netýká. Prostě už dobrý. A komu to nechal ve výběhu. Tohle je houkačka na Stadleru. Ta píštěla. A tohle je houkačka. A tohle byla houkačka.
osmdesátkou. Taky jste si mohli všimnout, že jsem taky zní pozdrav. Myslel jsem si, že to nebudu říkat, že to jsou jako dětský. Jsem si pozdrav a co se bude hrát. Jak jsem říkal, na tom kanálu už očekávajte převážně Train Simulator videa. Samozřejmě, jak jsem říkal, neříkám, že nebudou vycházet ty ostatní, ale budou ale v menší míze. Nastavení jsem to sekal. Zase trošku snížím kvalitu vegetace. Měl by za chvilku, že jsme na zastávce, takže už to zbrzdím trošku. Stavka na mostě je hezký. Když tak jsem možná zapomněl zmínit, že jedu přesněji ve Štrádoru 840 014 kontrol 5. Pokud vás se zajímalo, jaký je rozdíl mezi Štrádorem nulkovým a jedničkovým, jediný rozdíl je to, že nulka je na tratě, kde jsou horší ty. Zase jsem to zapomněl. Jo, horší stoupací poměry a takže prostě, kdyby to čtyřka třeba nemusela vyjet, nebo by s tím měla potíže, tak tam jezdí čtyřicítka. Ta 41. Jako, čtyřicítka by tam jezdila, kdyby 41. to nemohla vyjet. Stovka, dobrý. A za chvilku by se měl být ve Freelantu, tak do 5 minut. Vím, že asi normálně u lokomotivy nezačínají v těch končících. Ale jak jsem říkal, chtěl jsem to udělat takový kratší. Ale asi tady ani nejezdí Štrádora 810. Chtěl jsem ukázat toho Štrádora a 810 taky nemá kabinu. Slyšel jsem, že ještě to jsem teda na Facebooku, že se prej, že někdo se ujmul práce. Jsem se také celá naším kolikerům. Vlastně to bylo na rovince, takže to snad nebylo nějak hrozný. Tak prý někdo se ujmul práce na kabině do 810. Což je v celku super zpráva. Jo, fakt něco musím dělat s tím nastavením, asi na FPS, jako normálně mi to jede líp, ale prostě natáčení, že je nějaký FPS. Čekáme.
KV 60. Já jsem už konečně v tom videu budu slyšet. Tady za obloukem ta 60, jo, je 65, to ještě lepší. Nevím, jestli to je ironicky, samozřejmě je to lepší než 65 než 60. No a my vyjíždíme do Frenštátu. Jo, 50 na výhybku. Stojí 810 na nějaký nákod na terén. Neboli AVT. To je vůbec. A já 810 jede do těch Ostravic, kde si mě v plánu jet. Brejovec od AVTčka. Nebo ne jako Brejovec u AVTčka spíš, ne od stav. Bry. Otevřu dveře. Vypnu světla. A já počím zpětně. Tak, tak. Vypnu směr. Hodím ručku. Tak je to Olomoucka. Byly tam plzeňský auta, chci už Olomouc, ne. Tak vám to můžu ukázat, tak je to bez té vegetace. Ne, protože celá cesta by byla jenom okolí, to by bylo takový nudný. A já doufám, že se vám moje první mluvené video z Railworks líbilo. Mám ještě v plánu natočit Poděbrady Trutnov, ale možná uvidím, možná to povede jenom do Hradce. Když tak, byl by to rychlík 820, ta 920 Hradečan od nového GVDčka Krakonoš. Nevím, proč to pojmenoval Krakonoš, je mi to celku jedno. Já jsem nikdy Hradečanem nejel. Ani u Hradce nebydují, takže mě to může být víte kde. A uvidím, jak to bude, protože jsem to měl taky v plánu včera natočit, ale Brejovec hůčel jak prase, měl jsem v plánu jako Trutno v Poděbrady prvně. Ale problém, že jsem si měl moc nahlas, hůčel to jak prase, takže jsem tam nešel pomalu slyšet. Navíc na většině zastávek mi chyběly nástupiště, takže uvidím. Možná to celá ukončím ve Roměři. Když tak, pokud by vás to zajímalo, tak by to bylo na 3 části, pokud by se jelo do Trutnova, a po případě by to na 2 části, pokud by se jelo jenom do Jaroměřic. Dá do Jaroměře. Protože v Jaroměři mám ještě nástupiště, pak už mi ty nástupiště mizí na té trati, nevím fakt proč. Tak znovu, doufám, že se vám moje video líbilo. Nechte like, po případě odběr i komentář. A já se s vámi prostě loučím. Čau.